Takže dobrý den, dobré odpoledne. Jak Pavla už řekla, já se budu zabývat tématem, které pro vás není možná až známé. Týká se trochu knihovědy, ale spíš šířeji knižní kultury a doufám, že vám dá něco nového. Já bych nejprve velice stručně vám řekla něco z terminologie, potom bych se zaměřila vlastně na skutečnosti, o čem budu mluvit a potom na to, čeho jsme dosáhli v rámci našeho zkoumání a v rámci naší činnosti v této oblasti na UJISKu. Když se podíváte na tento citát z roku 31, nemusím nějak zdlouhavě vysvětlovat, proč nás osobní knihovny nebo knižní pozůstalostní celky zajímají. Jsou to fondy, které nejsou badatelsky moc vytěžené a každopádně jsou velmi zajímavé, protože každý z vás má knihovnu, ovšem nás zajímají především, jak my říkáme, osobnosti nebo lidé, kteří pro naši historii, naši kulturu něco znamenali. A jejich knihovny, osobní knihovny, jsou v podstatě zdrojem informací o jakých duševní vývoji, pracovní vývoji, podpírají vlastně, je to taková informační základna jejich práce, toho, co vytvořili, a je to každopádně velice zajímavý zdroj. Já, když budu mluvit o osobních knihovnách, jsem si vědoma toho, že se můžete setkat i s termínem soukromé knihovny. Ovšem termín nebo pojem osobní knihovna není v databázi terminologie knihovnictví a informační vědy. Je tam termín soukromá knihovna, která v podstatě vystihuje i to, jak já bych definovala osobní knihovna, to znamená, je to jakási sbírka knih, časopisů, dalších dokumentů, které má určitý jedinec ve své knihovně, a ještě bych připojila, pracuje s ním jak na základě své jaksi profesionální práce, tak i využívá ji pro své hobby a pro to, co ho zajímá. S těmito dvěma termíny, které jsou vlastně, řekněme, ekvivalentní, se setkáváme i v zahraniční literatuře. Ve slovníku česko-anglickém, anglicko-českém, té naší terminologie, už je termín osobní knihovna i soukromá knihovna, vlastně má založený termín v angličtině, překlad, takže tam to není problém. Jinak, kdybyste si udělali rešerši, tak existuje velké množství tištěné literatury, příspěvků, monografií a podobně. Chtěla bych říct, že ty osobní knihovny je potřeba vnímat v určitém širším kontextu i dalších sbírek, které mohou být označovány i trochu jinak. Měšťanských, šlechtických, historických fondů, sběratelských knihoven, spolkových knihoven, klášterních, farních a školských. S tím, že si můžeme jakoby dát dohromady, že měšťanské knihovny v podstatě byly knihovny také osobní, byly to knižní celky ve vlastnictví jedné osoby. Šlechtické knihovny, tam je to trošku jakoby širší, je možné říci, že, nebo když máte vlastně, kdybyste pracovali s tou šlechtickou knihovnou, tam se už dává, jakoby nabaluje na sebe fond knih a další dokumentů, které jsou vlastně, pocházejí z knihoven, z osobních knihoven té, které rodiny, takže je to trošku širší. Dále sběratelská knihovna, ta může mít jako základ osobní knihovnu, ale potom se co do obsahu a samozřejmě směrem tam, kam ten sběratel míří, rozšiřuje. A když to shrnu, tak osobní knihovna může být i základem spolkových knihoven, farních, školských, klášterních knihoven. Tam, kde jsou tu knihovnu, buď jakoby ta knihovna vznikla na jedné osobní knihovně, zakladatele, nebo i třeba jako dar určité osobnosti. My na UJISKu, respektive můj kolega Richard Kell,
se kterým tu tématiku dělám a se kterými máme seminář na toto téma, rozvíjíme především 19. a 20. století. Tak trochu si netroufáme do níže, ale kolegové knihovědci, ti už tuhle tu oblast mají, jak bych řekla, jakoby také se jí věnují, můžu jmenovat třeba CERL nebo teď docela nový projekt Národního muzea, Knihovny Národního muzea. Těch fondů je v podstatě, řekla bych, dost, ale hodně se nebo málo se o nich ví. Když to shrnu, tak se objevují předvážně v knihovnách, v muzeích, v archivech už méně, anebo potom v soukromém vlastnictví, a to jak ve vlastnictví potomků té které osobnosti, anebo třeba rozptýleny ve fondech sběratelských. Pokud jsou uloženy v některé instituci jako celky, i když já potom ještě budu mluvit o tom, že nemůžeme brát celek jako původní celek, tak jsou většinou zařazovány jako zvláštní sbírky nebo vzácné tisky, pokud jsou to jenom pokud to nějaký fragment. A je potřeba proto s nimi udržovat nebo mít je ve zvláštním režimu, samozřejmě přísně prezenčním. Jsou některé případy, pokud instituce, muzeum má určitý archiv, je potřeba hledat určité jednotliviny i tam, tak jako třeba v archivu Národního muzea nebo v archivu památníku Národního písemnictví, což jsou naše dvě instituce, taková největší naleziště těch knihoven, těch fondů. Pokud jsou tedy ve sbírkových institucích, jsou řazeny jako, nebo označovány jako sbírky. Když se podíváte do centrální evidence sbírek těch fondů, které jsou označovány jako tisky nebo knihy, tisky z pozůstalosti, je tam velké množství. Potom by se samozřejmě muselo jít do těch sbírek, do těch institucí a zjišťovat, jestli opravdu to je osobní knihovna, nebo to jsou nějaké jiné zdroje získané, ale i v podstatě jakoby jedna velká podsbírka je tam i knihovna památníku národního písemnictví, která má, řekněme, 50 fondů, z nichž některé jsou knižních fondů, z nichž některé jsou tedy osobními knihovnami, některé ty fondy jsou rozšiřovány ještě o dílo, třeba spisovatele, básníka, a právě ta knihovna Národního muzea, která má zhruba asi také okolo 50 těch osobních knihoven od 19. století dál. Tady máte už jenom takové ty další největší naleziště, mezi nimi je i Moravská zemská knihovna. A v podstatě to jsou knihovny, které mají na svých webových stránkách prezentaci určité, jenom sice strohé, ale informace o tom, že tyto knihovny mají ve svých fondech. Co se týče zpracování, těchto fondů jsou zpracovány klasicky vlastně metodou toho knižního popisu, s tím, že nejdůležitější je zaměřit se, pokud byste zpracovávali, byli byste vlastně, dejme tomu, knihovníky, kteří zpracovávají tento fond, který by vám přišel do ruky, je dobře zabývat se tím, co je jakoby, co individualizuje ten svazek, to znamená provenienční údaje, dedikace, různé vpisky a podobně, které opravdu jaksi ozvlášňují ten daný svazek a které zpětně také ukazují na vlastnictví tím o ním vlastníkem. Úplně nejlepší by bylo, kdyby se zpracovávali takovýhle fond, zanést určité třeba kuse informace o tom, co tam najdete do přírůzkového seznamu a popřípadě i třeba do online katalogu, do pole poznámky a podobně, protože jak jednou se to někam zanese, už je to fixováno. A ten fond, i když potom nezůstane pohromadě, pokud se třeba z prostorových důvodů nemůže uložit jako jeden celek, bude tam určitá možnost provázání.
to, že vlastně těch fondů je tady hodně, jak jsem říkala, a právě, že paměťové instituce, které ty fondy vlastní, v podstatě neinformují o tom, že je ve svých fondech mají, a přitom jsou to opravdu jedny z nejdůležitějších památek na své vlastníky, bylo jedním z nejdůležitějších východisek projektu, který jsme vlastně, který už proběhl a který dále rozšiřujeme a o kterém budu mluvit za chvíli. Jinak, co se týče zpřístupňování těch informací o osobních knihovnách, mimo tedy nejenom na těch webových stránkách, já už jsem hovořila o tom, že je hodně těch tištěných materiálů, potom tedy je něco málo na webu, což vám také za chvíli ukážu, ale jedná se o několik takových jednoduchých soupisů, jednoduchých webových stránek a nic není jakoby interaktivní možností prohlížet si třeba právě i ty individualizující prvky v těch svazcích, takže proto se nám zdálo, i z toho jsme vycházeli při tvorbě našeho projektu. Když se podíváme k nám do České republiky, já už jsem hovořila o možnosti nebo i třeba potřebě tyto věci zohledňovat v elektronických katalozích knihoven, které tyto fondy vlastní. Tady máme příklad knihoveny Památníku národního písemnictví, která ve svém online katalogu, který je vlastně, je to Advanced Rapid Library, a popisují v Marku, tak tam využívají některých polí, která se právě skvěle hodí pro tyhle ty naše údaje. Jednak je to pole poznámky 300, to já vám za chvíli ukážu. Tam se dá vlastně v podstatě dát veškeré ty důležité věci o, pokud jsou tam nějaké ty vpisky, dedikace a podobně. Skvěle využili pole 600 pro záznam autorů, tak, aby tam vlastně vepsali, kdo tu knihu dedikoval, kdo ji vlastně jakoby dostal, popřípadě další informace, a v dalším poli už dokonce postupně připojují skenované stránky právě s těmi věnováními a s těmi důležitými prvky. Tady už máte náhled, vidíte, že v poznámkách, je to žlutě zatrženo, jsou poznámka o ručních vpiscích, kterou, co teda aspoň vím, tak běžně normálně v online katalogu nenajdete. A tady už je právě, máte v dole, v té dolnější části, máte v dalších autorech v autora věnování dalšího, v další autory, a tady máte i připojený sken toho věnování. Já už jsem říkala, mluvila o tom, že je podstatně velmi důležité, aby se ty fondy, pokud i když nejsou, nezůstanou v celku, aby se spojovaly, a mimo tedy vlastně třeba tu poznámku, můžeme nacházet to propojení jak v rámci příruskového čísla signatury, anebo poznámky, popřípadě třeba razítka. Já mám tady právě zase památník, jeden záznam, kde máte právě v signatuře a ještě i v příruskovém čísle dole vlastně jméno toho původního vlastníka té sbírky. Tady to už je skenovaný lístek také z památníku. Vidíte, že tady i v příruskovém čísle i nahoře v razítku máte zase jméno vlastníka té sbírky. Tady je razítko, knihovna Františka Bačkovského. A teď už se neztratí. Ale zase je pravda, že pokud tyhle ty údaje nejsou v online katalogu, tak pokud bychom chtěli třeba, já jsem tyhle takovéhle podobné záznamy viděla i v knihovně, v Národní knihovně v Praze, v Národním muzeu v knihovně, ale pokud jsou jenom takhle, jakoby sice na webu, naskenované, ale
pokud byste je museli procházet jeden po druhém, tak samozřejmě procházet miliony záznamů nebo tisíce je zdlouhavé, takže je dobré to, tu sbírku držet pohromadě nějak elektronicky. Je každopádně, jak si můžeme shrnout, že ta vůle zpracování nebo věnovat se tomuhle, vedle té vyšší úrovni zpracování sbírek, záleží jednak na politice té instituce, také na vůli, na finančních možnostech, tak, jak ten fond se dá zpracovat. To je jenom takový malý apel, pokud byste někde pracovali ve sbírkové instituci a přišlo vám něco podobného do ruky. Co se týče u nás teda té tištěné literatury, já jsem si udělala rešerši a tam můžeme vidět, že vlastně 20. a 30. léta tam se pohybovalo hodně příspěvků týkající se osobností, které tady můžete vidět. Bohužel někdy to byly příspěvky jaksi volající po záchraně toho kterého fondu a některé ty fondy nebyly zachráněny, třeba knihovna Arnošta Procházky, teď už se můžeme dočíst vlastně, co v ní bylo, jenom z aukčního katalogu. Aukční katalogy jsou poměrně důležitým zdrojem informací o těch, jak řekněme, rozprášených knihovnách. Jmenujeme třeba aukční katalogy Karla Zinka v Praze, které jsou dneska uchovány v Národní knihovně v Praze. Bohužel je to škoda, je trošku potřeba se nějak jakoby informovat o tom, co kde je. My víme i o několika sbírkách, které jsou ještě dneska u potomků některých osobností, ale pochopitelně tam jsou trošku těžší, je to trošku těžší vyjednávání, musela by nějaké to muzeum nebo památník národního písemnictví, jak si se do toho vložit. Vedle toho existují i interní soupisy, což jsou ale už jaksi dokumenty té, které instituce. Ty jsou pochopitelně čtenářům prezenčně půjčovatelné a jsou jaksi také jakýmsi zdrojem v těch knihovnách. V zásadě se ta literatura vlastně je vytvářena jednak badateli, ale především správci těch sbírek a ještě tak odborníky z té které oblasti, ze které ta osobnost vychází, protože jednak jak si to napomáhá osvětlení té osobnosti z jiné strany, doplnění možná nějakých dalších informací i vývoje té oblasti. Této problematice se věnuje třeba konference Problematika historických a vzácných knižních fondů Vědecké knihovny v Olomouci. Najít můžete o tom informace o těch osobních knihovnách i třeba ve slovenské knižnici, v časopise a podobně. Veskrze ale jde o dílčí články nebo jaksi odborníků, kteří se zabývají jedním fondem většinou. Nikdo se nezabývá tou problematikou nějak jaksi delší dobu, ale právě tady můžu jmenovat právě mého kolegu doktora Richarda Kela, který vlastně se tomu věnuje už dejme tomu 20 let. U nás ten seminář osobních knihoven rozvíjí v určitých variacích už asi 10 let, takže tam je možno určitou autoritu jmenovat. Tady už co se týče toho online zpřístupnění. Tady máte první obrázek, ve kterém je vlastně ukázán, myslím si, i nejlepší příklad zpřístupnění informací o osobní knihovně. Tohle je o knihovně Jamese Mutatuliho belgického, tuším, spisovatele, kdy je možno ten soupis si vlastně překlikávat podle autorů, je to tak trošku interaktivní. Ovšem nenacházíme tady žádné poznámky o dedikacích a podobně. Další ukázka, toto je soupis, zase jednotný soupis knihovny Williama Faulknera, kdy už tady máme zaznamenány, pokud na to vidíte, dedikace, rozepsána tato věnování a podobně. Tady už je to
lepší, ale zase je to jako jeden dokument. Tohle je Hrůza, to je seznam knihovny Robinsona Jefferse, kde je všechno, nebo jsou tam ta věnování a veškeré ty poznámky rozepsány, ovšem uživatelsky to není zrovna příjemné. Toto je, řekněme, elektronická verze soupisu knihovny Wolfových, kdy zase nejsou rozepisována věnování, není tam rozepisováno nic, i když oproti katalogům, ze kterých vlastně bylo tady vycházeno, tam to tedy rozepsáno je, tady už to nebylo včleněno. Tohle je jenom jedna ukázka od nás z vědecké knihovny v Plzni, kde je nějaká základní informace o knihovnách, které jsou tam uchovávány, a shodou okolností tedy následně tyto informace byly na stránky Plzně, tuším, přidány na základě vlastně naší spolupráce s nimi při našem projektu. Tak tedy k tomu, co my jsme se, co jsme cílili v našem projektu, který vidíte, má v podstatě docela dlouhý název a snaží se vystihnout to, na co jsme se soustředili, což je nějaká elektronická prezentace informací o osobních knihovnách pro dnešního uživatele, s tím, že jsme si vědomi, že je to vlastně součást kulturního dědictví. Chtěli jsme jednak vytvořit jakousi webovou aplikaci, dále vlastně zpřístupnit ty informace prostřednictvím této aplikace veřejnosti, jak široké, tak i odborné, protože i tato nemá často o těchto fondech dostatečné povědomí, a i dá trošku nějaký jiný pohled na tyto osobnosti té veřejnosti širší. Proto jsme si tedy dali za cíl a vytvořili jsme prototyp určité obsahově specializované digitální knihovny s uživatelským rozhraním, které jsme nazvali Knihovny významných českých osobností, najdete na této adrese. A pro Češ jsme jaksi pilotně zpracovali 6 fondů, já vám ještě o nich dále povím. A i vlastně je tam i sekce jakási encyklopedická, která se snaží dávat dohromady informace o osobních knihovnách u nás a tak trošku i v zahraničí. V rámci toho projektu v průběhu jsme považovali za nutné tu aplikaci nebo to webové rozhraní mít i v angličtině, takže je tam všechno, většina, z 90% je to přeloženo i do angličtiny, ten obsah textový. Tak, my jsme zvolili pro tvorbu té digitální knihovny redakční systém Hyperion, na kterém shodou okolností běží i stránky našeho ústavu. Tady, pokud máte možnost vidět, jsou 2 screenshoty. Jeden, ten první horní, v podstatě tam jsou články týkající se knihoven, a v tom dolním už vidíte vlastně jednotlivé příspěvky, knihy, v tomto případě je to knihovna Mikuláše Alše. Tady už jsou 2 screenshoty. První je vlastně, řekněme, metadatový formulář pro ta popisná data. Vidíte, že těch dat je v podstatě velké množství, protože jsme chtěli opravdu zachytit informace detailně, a i proto jsme si vybrali pro ta metadata formát MOC. A vidíte, je tam název, podnázev, takové ty základní prvky identifikačního popisu. Pro nás je důležitá velmi poznámka, která se týká toho svazku. Dále je tam možnost doplnit všechny, řekněme, přispěvatele k tomu svazku, ilustroval, typograficky upravil protože se může třeba oddělit právě dedikace, ilustrátor a podobně. A
jak třeba my, nebo i ten uživatel nebude vědět, jak se tam objevilo to jméno, podívá se a bude vědět, že to byl ilustrátor. Důležitá jsou data vlastně lokační. Tadyhle máme ve sbírce, tato je v podstatě svazek z knihovny Muzea Boženy Němcové v České Skalici. V rámci předmětu tam to není ani tak důležité třeba pro vyhledávání, protože to není běžně, to není systém třeba knihovní, abychom tam museli dávat nějaký, vlastně nějaká předmětová hesla. Tam je spíš nutnost, nebo já bych to viděla jako nutnost tam zobrazit, jednak, že se jedná o osobní knihovnu, jednak vlastníka toho, té knihovny, potom ty významné prvky, které jsou v knížce obsaženy, a popřípadě třeba i pokud nemáte zrovna co na práci, tak i nějaké to předmětové heslo další. V tom druhém obrázku tam potom vidíte, to už jsou vlastně ty obrazové soubory připojované, skenované. My jsme neskenovali celé ty knížky, což je potřeba říct. Soustředili jsme se právě na ty významné prvky s tím, že aby tyto měly určitý kontext, aby nebyly úplně vytrženy, tak jsme skenovali i titulní stranu a pokud nebyly pouze desky, tak i vlastně obálku té knihy. A jak když máte, jak vidíte popis, tam je právě poznámka, která se týká toho kterého obrázku. Takže i právě ty poznámky k jednotlivým jaksi sekcím nebo k jednotlivým částem té knihy a té knihy samotné jsou velmi důležité v našem případě. Tady už potom v tom prvním odstavci máte další metadata, která jsme potřebovali a která jsme vyplňovali, ale ta právě upozorňuji na ty poznámky, které jsme řešili, tedy prvky formátu MOC. My jsme celkově vycházeli, nebo pracovali jsme s formáty vytvořenými kongresovou knihovnou, jednak s MOCem, který se nám zdal k popisu těch svazků dostatečně v podrobný. Administrativní metadata jsme brali, nebo jsme se i nechali inspirovat určitým standardem nebo textem, který byl určen pro vlastně pro partnery digitální knihovny Kramerius, a ten vlastně vychází z premisu, z formátu premis. Doplnili jsme i schéma mix, které tam vlastně jsme potřebovali některé ty prvky týkající se softwaru, hardwaru, skenování a podobně. Pro administrativní metadata jsme zvolili MEC Rights a máme tam doplněno i licenci Creative Commons a vše je vlastně zabaleno v MEC, takže by měla být uchována jak ta struktura toho celkového dokumentu i metadata k těm jednotlivým jeho částem, to znamená k těm obrazovým materiálům. Jak už jsem říkala, pro vlastně obsah téhleté naší digitální knihovny jsme si zvolili 6 hlavních knihoven s tím, že jsme zvolili osobnosti, které český uživatel v podstatě zná, a to fondy v různém stavu. Jednak z knihovny, které můžeme říct, že jsou více méně v původním stavu, i když to nemůžeme nikdy říct, protože ty sbírky, jednak jsme nikdy neviděli tu sbírku jako takovou za života toho majitele, jednak po smrti majitele si jednak knihy, některé ty svazky z různých důvodů může nechat rodina, některé mohou přijít prodat a podobně, něco se může stát s tou sbírkou i potom v té uchovávající instituci a podobně, ale v podstatě v té původní podobě jsme pracovali s knihovnou Karla Čapka, která je uchována stále v soukromých rukou rodiny, dále s osobní knihovnou Mikuláše Alše, která je v knihovně Památníku národního písemnictví, s knihovnou Jaroslava Ješka, která je ve svém původním mobiliáři, v původním prostoru v modrém pokoji Jaroslava Ješka v Praze. To je součást Českého muzea hudby, které je vlastně spadá pod Národní muzeum. Dále už
s fragmenty jsme pracovali s knihovnou Zdeňka Fibicha, která již, řekněme, hudebně vědní nebo hudební část se uchovala na v knihovně ústav hudební vědy u nás na fakultě, a potom jsme se snažili dohledávat fragmenty z knihovny Božiny Němcové a z knihovny Karla Havlíčka Borovského, kdy máme jako podklad soupisy, vlastnoruční soupisy, ale teď už je jenom potřeba dohledat to, co se uchovalo. V případě Borovského se nám podařilo objevit asi 20 svazků a u Ženy Němcové asi 8 nebo 9. Potom jsme samozřejmě, můžete si představit, tedy vyhledávali ty individualizované svazky, pořizovali digitální kopie, o kterých jsem mluvila. Na základě toho jsme tyto kopie třídili, vybírali, upravovali, vkládali do toho redakčního systému a přidávali metadatový popis. Teď už mám připraveno, protože jsem nevěděla, jestli budeme mít k dispozici internet, jak v podstatě vypadá naše uživatelské rozhraní. To je hlavní stránka, samozřejmě s základními informacemi o projektu. Vidíte na levé straně těch 6 vybraných knihoven, sekce další dochované knihovny, která je právě takovou tou encyklopedickou částí, ve které se snažíme udělat jakési centrum informací o této oblasti, na to navazující geografické umístění, které potom ukážu. A vlastně na konci předminulého roku jsem ty webové stránky obohatila i o rozmístění vlastně lokací těch dalších dochovaných knihoven na základě softwaru Google Maps. Tady už je sekce té jedné knihovny, tady Mikuláše Alše, kdy máme nějakou anotaci, dále seznam všech zjištěných dokumentů osobní knihovny, což ale není samozřejmě nějaký celek té knihovny, jak vypadala. Je to opravdu, v tomto případě je to tedy selektovaný přírůzkový seznam té původní osobní knihovny Alšovy. Jindy jsme postupovali podle soupisu třeba Jaroslava Ješka, který byl vypracován, anebo potom podle těch původních rukopisných seznamů třeba Boženy Němcové. Potom je sekce individualizovaných svazků, to už je to, co jsme měli v ruce a v čem byly určité ty významné prvky, a které jsme jaksi chtěli vlastně dát veřejnosti ven. A potom je tam určitá kapitola o tom, jak jsme s tím fondem pracovali, pokud víme něco o jeho historii, o vlastně historii jak za života, tak po smrti toho majitele, po případě čtenářství této osobnosti. Tady už je v tomto případě to v Excelu tabulka právě toho fondu Mikuláše Alše. Vidíte, že ten poslední sloupeček se právě týká těch individualizujících prvků, jsou tam ex libris, věnování a podobně, nejsou tam tedy rozepsána, i když někdy jsme je rozepisovali. Konkrétně u Mikuláše Alše ex libris bylo takřka ve všech těch svazcích. Tady je právě ta kapitola o knihovně. A tady už je potom, řekla bych, interaktivní náhled do té knihovny, tedy do těch individualizujících svazků. Tohle je v podstatě první stránka, ale můžete si zase vyhledávat podle prvního písmene příjmení autora. Tady už jsme v náhledu na konkrétní knihu, kde máte tedy nějaký ten základní popis, důležité uložení knihy, vlastně majitel toho fondu. A poznámka, to je právě ta poznámka o tom, co se v této knize nachází, a potom se můžete vlastně pohybovat už do té jednotlivé stránky, tady to tady není moc vidět, ale tam právě byl tam podpis Mikuláš Aleš a tuším, že i rok, ne, jenom Mikuláš Aleš. Toto už je vlastně možnost vyhledávání, je to tak trošku, není to zase úplně
jaksi vyčerpávající, ale myslím si, že pro naše účely je to dostačující. Můžete vyhledávat jednak v jednotlivé té knihovně, v těch 6 knihovnách, nebo potom na celém tom webu. Tady je to anglické rozhraní. Tady už jsou další dochované knihovny, které v podstatě, jak říkám, nějakým tím encyklopedickým nebo slovníkovým stylem jsou vypsány s tím, že si tady jste měli vlastně česká sekce, která má dneska asi 200 hesel a nějaké ty knihovny ve světě, když to je tak trošku mimo náš zájem, ale to, o čem jsme věděli, to, co jsme objevili, tak jsme tam dali i v tom, i mimo naši zem. Ale tohle je takové jedno z těch hesel, v podstatě docela bohatých, kdy jsme se soustředili na nějaká ta základní data o tom vlastníkovi, charakteristiku a historii té knihovny, kde je uložena, co v ní asi je jednak obsahově, jednak tedy ty zvláštní prvky plus nějaká literatura, po případě pokud je nějaký obrázek. Ale tohle je v podstatě opravdu bohaté heslo. Některá hesla víme jenom trochu, může to působit jaksi nehomogenně, ale opravdu nebylo tam, vlastně tato část nebyla cílem toho projektu, takže dále to v tuto část jaksi zlepšujeme a doplňujeme, takže aspoň v této podobě, protože opravdu veřejnost, ani odborná veřejnost o těchto věcech neví. Tady už je geografické umístění knihoven, kde máme zcela jednoduše rozděleno podle měst, podle krajů. A potom už uživatel má možnost i se podívat skrze tedy Google Maps. Ovšem tam je trošku problém, že díky tomu, že právě památníku národního písemnictví a knihovně Národního muzea a dalším pražským institucím, vlastně ten bod Prahy je velmi plný oproti zbytku České republiky, ale to zmapování snad bude lepší. Já se chystám dělat nějaký dotazníkový průzkum našich institucí, takže snad se nám to bude plnit více. Tady vidíte už, jak to je rozděleno, ty další knihovny. Tato naše webová aplikace je vlastně přístupná všem. Soustředili jsme se tedy především na odbornou veřejnost historie literatury, hudby a podobně, popřípadě odborníky, kteří se zajímají o tu kterou osobnost. A zase chceme dát i určitý další pohled té široké veřejnosti. Myslím si, že by bylo možno využít tohle toho našeho zdroje i v oblasti vzdělávání, dát třeba další pohled na tyto osobnosti, na Boženu Němcovou a další, kteří jsou vlastně známi jenom z takové té povinné literatury, a tak trošku ukázat i něco jakoby z osobního na tyto osobní památky, na tyto osobnosti. A do budoucna, nebo i v podstatě teď, ten náš web doplňujeme. V současné době se schyluje ke spolupráci i s Národním archivem. Díky tomu, že vlastně ten náš redakční systém je přístupný přes internet, tak je možno odkudkoliv, pokud máte přístup, vlastně do něj vkládat obsah, takže ta spolupráce s dalšími institucemi je otevřená. Pochopitelně, jak už jsem řekla, doplňujeme i právě ta další hesla nebo i stávající hesla z těch dalších knihoven. Na co bychom se teď chtěli soustředit dál, je to, co nám vlastně dostávat chybělo. Je potřeba, pokud byste zpracovávali takový fond, tak je potřeba přizvat si ke spolupráci odborníky z té oblasti, protože my si netroufáme interpretovat to, co najdeme v těch fondech. Můžu si třeba troufnout na něco, čemu trošku rozumím, ale samozřejmě my jsme určití odborníci, nemáme zase přílišný vhled do dalších oblastí, takže třeba k Boženě Němcové bych si přizvala paní profesorku Janáčkovou a podobně, takže to je velmi důležitý prvek.
A možná dá se říct, s postupující digitalizací, že můžeme očekávat třeba i digitalizaci těchto fondů. Každopádně bych na vás chtěla apelovat, pokud byste o takovém fondu někdy věděli nebo byste se s ním dostali do styku, tak pokud budete chtít, tak mě informujte, což by bylo hrozně fajn. A pokud byste chtěli třeba se touto problematikou zabývat, tak určitě každou spolupráci vítáme, protože je nás málo a fondů je hodně. Díky vlastně spolupráci a pochopení vydavatelství VŠCHT v Praze se nám podařilo to, co jsme vlastně zpracovali v rámci toho našeho projektu, dát i v trošku jiné formě do tištěné edice, v edice osobní knihovny, ze které teď jsou vlastně na světě tyto dva svazky. V podstatě pracujeme na dalších dvou, a to je v podstatě, řekla bych, forma soupisu, který jako neznáme. My se snažíme dát tak jako v rámci té naší digitální knihovny k dispozici velké množství toho obrazového materiálu, co jsem se setkala s těmi jak českými, ale především zahraničními soupisy tištěnými, tak tam v podstatě je jenom text, několik málo obrázků a nic moc. Takže tohle je takový náš pokus, příspěvek vlastně v té tištěné formě. Teď ještě několik příkladů, protože myslím si, že máme dost času. Tohle je už ukázka právě z osobní knihovny Mikuláše Alše. Tohle je jedna z těch už z těch zralých kreseb. Proti tomu se tam nachází velké množství takových jakoby dětských ornamentů, dětských kresbiček, kdy nevíme popravdě, kdo je autorem těchto některých dětských věcí, protože nebo i vlastně potom třeba mladistvých, protože výtvarně nadán byl nejenom Mikuláš Aleš, ale i jeho bratr Jan. Ovšem toto se nedá spekulovat, to už je zralý Mikuláš Aleš. Toto také pochází z knihovny Mikuláše Alše. Tady vidíme několik kreseb plus vlastně už jakési exlibris, kreslené exlibris, které později Aleš vlastně zhmotnil do, vlastně udělal tištěné a nachází se v několika těch svazcích osobní knihovny a potom i to exlibris vlastně předal svému zeti Emanuelu Svobodovi. To je už další obrázek, právě zase už dospělejší nebo dospělé, zralé kresby Mikuláše Alše a tady plán nějaké kompozice vlastně nalezený v jednom tom svazku. Toto už je z osobní knihovny Karla Havlíčka Borovského, toto je svazek z knihovny Národního muzea s vlastně vpiskem Havlíčkovým, poznamenajícím, že Herkules vykonal 12 hrdinských kusů. Já přečetl tuto knihu, Havlíček. Tady vidíte ještě jeho typický podpis. Tohle je z interfoliovaného svazku, do kterého si Havlíček vlastně vlepil volné listy a přepisoval si vlastně to, co sám zjistil. Je to, tuším, slovník jmen místních v království v Rakousko-Uhersku, něco podobného. Těch stránek je tam samozřejmě více, tohle je jenom ukázka. Tohle už je ukázka z osobní knihovny Jaroslava Ješka, věnování. S tím, že tady je věnování Vítězslava Nezvala, těch je tam několik, asi 15. Jsou docela rozsáhlá vždycky a myslím si, že to jsou takové největší poklady z té osobní knihovny. A tady je další věnování, veršované věnování Zdeny Verichové.
No, to byla pravděpodobně, můžeme usuzovat podle toho věnování, že knížka byla věnovaná v době, kdy byl Ježek nemocný. A tady už jsou v podstatě dvě největší perly z toho, co jsme našli z toho torza osobní knihovny Boženy Němcové. Jednak v památníku národního písemnictví, tak hlavně v Muzea Boženy Němcové v České Skalici. Tady máte jedno snad jediné věnování v té sbírce, co jsme našli. A tady podpis, což je možná věnování, možná pouze podpis Boženy Němcové. Takže to bylo letem světem po této problematice. Říkám, pokud by vás něco zajímalo, tak se můžete zeptat teď. Pokud byste měli něco dalšího, můžete mě kontaktovat. Já tady nemám, omlouvám se, e-mailovou adresu, ale na stránkách u ISKU mě určitě najdete. Takže nějaké připomínky, otázky? Ano? A já popravdě řečeno, ty instituce také sami nevědí, co by právě v tom negativním smyslu se mohl objevit, ale nic. A je pravda, že tohle to jsou fondy novější. Myslím si, že u těch starších, že by to mohlo být, no, záleží na tom, jaká by byla poptávka. Nějaký větší zájem badatelů nebo tak? Já jsem se si zjišťovala, jaká je návštěvnost těch webových stránek, ta stále stoupá. Ovšem, pochopitelně, ta uživatelská základna je v podstatě malá. Spíš bych řekla, že uživatelé na to přijdou, když si zadají jméno té osobnosti a podobně, ale nemám známky toho, že by se nějak zvýšil zájem o ty knihovny. Když tam jsou vložené nějaké věci, které vlastně souvisí s použil fotografii jako záložku, to se tam taky znamená. A pak to zůstává v té knize. Zůstává. A jak je to teda popsáno? To zastrenou přivožená fotografie? Je to v podstatě jednak, teď bych to musel hledat, ale je tam jednak vyfocená vlastně ta dvoustrana, vložené to, co je tam. My jsme nacházeli třeba i korespondenci, nějaké záložky, právě myslím, že nějaké ty fotografie. A jednak potom je proveden vlastně obrázek té samé věci, plus samozřejmě připsáno, kde to bylo nalezeno. A všechno je tam vlastně necháno, protože my jsme to ty knížky i třeba u toho Karla Čapka, kdy jsme opravdu zpracovávali tu knihovnu i jakoby katalogizovali, tak jsme ty knížky jednak nerozřezávali, pokud byly nerozřezané, protože i to je důležitá věc toho, že ten čtenář tu knihu nečetl, hlavně ten svazek, ale jednak i jsme to vlastně ty knihy dávali tak, jak byly řazeny, nic jsme z nich nevyjímali, protože je to... Není to třeba původní podoba, ale je to tak, jak jsme to my našli. Něco dalšího? Ano? Ne vždycky člověk přijde k fondu tak, aby s ním mohl pracovat na místě, ale pokud se tak jako třeba právě u toho Ježka nebo u Čapka se to jakoby naskytne, tak určitě nechává tak, jak jsou. Protože jako řadit je tematicky nebo něco podobného, to nemá absolutně cenu proč, jo. V rámci těch starších fondů nebo i vlastně novějších fondů Knihovny Národního muzea teď vlastně v rámci projektu Provenio se vlastně začíná něco podobného realizovat, respektive tam se zpracovávají nejdřív, tuším, knihovny nebo fondy Knihovny Národního muzea a potom asi se to asi rozšíří i na další instituce. To já teď v podstatě nevím, jak to zamýšlejí. Ano? Když se tam opravdu
to záleží na tom, jak kdo měl velikou osobní knihovnu. Třeba Čapkova knihovna, tam bylo na 2000 svazků, původní snad osobní knihovna Karla Havlíčka Borovského podle těch jeho vlastnoručních seznamů, které on si pečlivě vlastně tvořil, i když zase to záleží na tom, v kterém období jsou ty seznamy vytvořeny, tak tam měla tuším asi 1000 svazků. To je různorodé, záleží na tom, jak ta osobnost měla velkou knihovnu. To se nedá říct. Samozřejmě je lepší, nebo je praktičtější mít ruce menší fond. Ale zase, pokud je nějaký větší, třeba i tisícový, a dá se s ním pracovat, tak je to určitě hrozně zajímavé. Něco dalšího? Dobře. Ano? No, pro nás jsou jakoby nejhezčí ta věnování, zvlášť třeba u Karla Čapka, kde opravdu tam jsou někdy i jakoby upřímná věnování obdivovatelů, kolegů a podobně. To opravdu jakoby nám zase dá vhled na toho člověka. Korespondenci neskoumáme, to tam necháme a teď si asi nespomenu. Většinou hodně třeba vpisky, ty bývají jako třeba u toho Čapka, u Ježka vůbec nic, ale ty jsou docela zajímavé, co se týče podél textu, různé připomínky a podobně, ty glosy k tomu. V podstatě je všechno, co najdeme, ale potom třeba něco už jakoby trošku jak si zapadne, ale myslím si, že je to celkově jakoby zajímavé. Ano? Jste teď zmiňovala tu korespondenci, že tam nachází objekty, studují osobnost, osobní fondy, Jsme tady nejvíc korespondence jsme našli právě u Karla Čapka, kdy v podstatě ten fond je v pozůstalosti, takže jinak myslím, že jsem... A u Ježka, to je pravda, že tam některé, byly tam nějaké korespondenční lístky. A tam, když já jsem na tom pracovala, na té sbírce, tak se mnou byla kurátorka a ta teda nevím, jestli je pravda, že jsme to explicitně jaksi nezaznamenávali. To je pravda, to by se mohlo. Tak něco dalšího? Tak už asi nic. Takže já bych vám chtěla poprosit, pardon. Já bych vám chtěla poděkovat za pozornost a doufám, že pokud se s takovými fondy setkáte, takže jen tak jako nespracujete, ale pokusíte se je trošku udržet v celku. Díky.